Hele, mám nový e-mail. Jednou šel jeden kluk na procházku. Viděl tam bezdomovce, který před ním skolaboval. On ale nezavolal pomoc a radši utekl. Bezdomovec umřel, ale vrátil se jako duch. Šel se pomstit a po třetí hodině raní kluka brutálně zabil. Ty si třeba nic neprovedl, ale ten bezdomovec věří, že jsi stejný jako on. Proto pošli tento text 10 lidem jako poctu za jeho smrt, nebo budeš příští na řadě ty. To je ale blbost. Co to je za zvuky? Haló? Jestli je to zase ten soused, tak už ho přerazím.